co vše lze dělat s robotickou paží? Jedna ze společností vyvíjející robotické paže se takto v roce 2020 pochlubila všemi způsoby, jak lze ruku využít. Pacientka známá pod jménem Nika zde demonstruje svou schopnost ovládat paži měsíc poté, co ji poprvé nasadila. Na rozdíl od historie kolem čipování si tyto končetiny typicky vystačí jenom s ovládáním bez řezání do masa. Typicky nutné ruce manuálně nastavit s pomocí zdravé ruky. Některé pohyby pak lze spustit pomocí pohybů svalů v pahýlu, které je robotická končetina schopná neinvazivně detekovat. Robotické končetiny mají stále daleko k dokonalosti a daleko k tomu, aby se vyrovnaly rukám z masa a kostí. Ale lidem, kteří z nejrůznějších důvodů o své končetiny přišli, již dnes nabízejí způsob významného zlepšení kvality života.